páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer, děkuji úctivě. Děkuji, dámy a pánové, dobrý večer, děkuji. Děkuji úctivě, dobrý večer. Já jsem vám, dámy a pánové, přišel především poděkovat, že jste dnes večer přišli sem na natáčení tohoto zvláštního večírku, který s velkou pravděpodobností uvede televizní stanice Prima zítra večer. Chtěl jsem vás jenom poprosit, jestli byste mohli být tak laskavi a vypnuli si prosím mobilní telefony, což můžete udělat hned teď. A stejně tak jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mohli být tak laskavi a během toho večírku si prosím nepořizovali ani audio, ani video záznamy. To je, pokud jde o buzerace, všechno. Jinak je naopak dovádění až úplné uvolňování nejen povoleno, ale dokonce vítáno. A teď mám, dámy a pánové, ještě poslední prosbu. Já přijdu za chvilku znovu. A chtěl jsem vás poprosit, jestli vám to nebude bytostně odporný nebo v rozporu s vaším náboženským, politickým, občanským nebo jakýmkoliv jiným přesvědčením, jestli byste se mohli pokusit, až přijdu, mít v očích třeba jen na setinku vteřiny jiskru, jako bych přicházel poprvé. Děkuji. Říkali mě, že jste zhubnul. Trošku. Jo. Mně říkali, že vy jste zhubnul. Já jsem totiž taky zhubnul. A od té doby, co jsem zhubnul, se mě všichni ptají, co mě je. Nikdy se mě neptali lidi tak na zdraví, jako když jsem pro něj něco udělal. Ale vypadáte dobře. Vy taky, taky. Dík. Jak jste zhubnul? Strava. Strava, tak já taky, strava. Taky, taky. No. Na co jste přešel? Na kozí. Kozy, ano. Taky. A kozy jako kozí sýry? Ano. A i mlíko si dáte kozí? Taky, no. Ale není dobrý to kozí mlíko. Musíte hledat. Musíte hledat, jo, no. Je to. Bývají lepší i ty francouzský kozí než a ty. A belgický jsou dobrý a holandský. Ale máme tady jednu firmu českou, ano. A to je taky docela dobrá. Jo, docela. No. Ale já tam, co chodím do krámu, tady to taky moc není. Kde to kupujete? Máte nějaký obchody? No, to já si mám. Pak řeknem. No. Ale mám štěstí, že v jednom velkém obchodě no. Mají takový jako zásobený koutek a tam no, no. Opravdu tyhle ty jakoby věci no, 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 mají. A ze mě už si ta prodavačka dělala srandu a řekla mě minule kozí selám, nechcete? A já říkám, je jo, tak abych si vzal. On říká, ne, a teď vyberete jenom kozy, člověče. Ale tak to je základ té změny vaší? Tak tohleto, potom ještě, že jsem vynechal úplně veškeré pečivo, kromě žita. No, tak to je, hele, my žereme to sami. Jo. A kde jste získal ten recept? Jako? Jako, jak to takhle dělat? No. Já jsem to udělal ze zdravotních důvodů. A já jsem si myslel, že... A jak jste na to přišel? Jako, ten doktor vám to řekl, nebo ten... Ne, moje přítelkyně mi to řekla, no. Aha, takže máte... Já jsem si totiž dělal takovou očistu měsíční jenom. Já jsem si řekl, že měsíc prostě takový zkouším, abych se dal trošku dohromady. No. A vlastně už jsem se potom nikdy nevrátil, jakoby, nechci říct do normálu, to ano, vlastně ano. Jakoby ne, ale k tomu, k té historii. No spíš. Tak je to podobný, mě zase naopak partnerka požádala, abych se toho programu zúčastnil. Ano. Ona teda jako ho dělala první u nás v rodině. Já jsem to taky tak měl. No a já ji teda nemohl poznat, ta byla jak na motorce chvílema, jako plná energie. Ale skutečně. To je taky právě ono, no. Jo? Že tak, to jako funguje takhle. Takže máme úplně stejnou vlastně dietu, nebo způsob stravování, a to není dieta. Právě, no? Že to není dieta, já jím asi ještě víc, než jsem jedl. Jo. No. Ale vlastně to takhle jakoby funguje. No a tak díky tomu oba vypadáme nádherně, stojí to za to, ne? Tak, proto jsme tady. Vy v tom New Yorku, vy tam žijete s partnerem, že jo? Já mám Jamieka už 11 let. Vy mu říkáte Jamiek, jo? Jamieka, já jsem tak počistila. Vy jste řekla, já mám Jamieka, takhle já bych takhle mluvil o psovi někde, já mám Jamieka. O, tam Jamieku. Já už je Tedíka, takže Tedík je pes. Tedík je pes a Jamieka je partner? Je snoubenec. Ví on to, že o něm mluvíte jako... Ví to. Jo. Ví to, on ale to on česky nerozumí, takže... Nerozumí, ale tady tomu už porozuměl po těch 11 letech. Když teda mluvím třeba s maminkou a říkám, jo, Jamie, tak já on jako zbystří, že on nezná teda... ten kontext jazykovej s tím, že to je jako název pro psa.
Co Jamie? No, včera jsme byli na veterině. No tak, jako to on, to máte štěstí, jako já to nemyslím zle, ale on nikdy vlastně tu jazykovou souvislost nerozpozná na štěstí. No tak zkuste Čechovi říkat Jamieku, hele. Jamieku, pojď domů. Ale přece Honzíku. To dokonce vykřiknete v parku, jak se pes sám otočí. Honzíku je jako Jamieku. Cože? Honzíku je jako Jamieku. No to není Honzíku to jako Jamieku. To se teda myslím, že určitě je. To snad. Já totiž hrozně rád nakupuju. Já nevím, čím to je. Já hrozně rád nakupuju, vydržím krátce v tom obchodě, velmi krátce, ale s chutí jako hodně utrácím a koupím si několik věcí. Jako to já mám rád na sebe a pak se rád na sebe dívám v té kabince. Jo. Pro mě... To vás obdivu, pro mě je ta kabinka celá smrti. Pane, ještě já miluju kabinky. Spocenej, nenávistnej. Musíte se slíknout, to je... to dělám jako první, když přijdu do kabinky, co je možný slíknu. Jo. Protože že tam je uzavřený prostor a je tam jako jo. Horko. Je a nejlepší tam... je do naha pak být mezi oblečení. Ne, tak jako nějaký bazál jako nechám. Jo. Ne, já to nená, a ještě tam vedro vždycky. Je tam vedro, ale když si vyberete dobrý věci, které ty si sebou přinesete, já mám jako, já nevím, mě to prostě, já mám dvě věci, mám hrozně rád. Jídlo, to opravdu třeba tu krutu z rýží, a když jsem byl malý, tak jsem vždycky řval, krutá, krutá, jo, protože maminka, když ji uvařila, jako že bude krutá, já jsem úplně nadšenej, no, tak, jako, takže jídlo mám rád a potom... No, máte rád krutu, dá se mám, říct. No, a potom rád jako nakupuju... Já nevím, proč. A jako nakupuju i třeba potraviny? Ne, zaprvé nakupuju rád jenom pro sebe. Jo, to je jako první věc. pro ostatní mě to nebaví. To je důležitá věc. Já vždycky jsou Vánoce, tak jim radši dám kupon. Jo. Ať... Docela na tom Facebooku ulítávám. Já jsem chtěla říct, ulítávala, ale ještě mě to drží. Malinko drží. A vy máte Petro Facebook taky, ne? Ne. Ne? Ne. Ale. Ona neví vůbec, co to je. Víš, že nemáš? Nemám. To je strašně důležité. A já ho nechci. Já se toho bojím, já nevím, proč by někdo měl vědět, že jsem ráno vstala a udělala jsem si kafe. No, když mu to tam nenapíš, jak to nebude vědět, protože vidí. To je pravda. Zkušená ajťačka. Já jsem včera udělala jednu strašnou blbost. Říkám, no půjdu dřív spát, tak ať mi to furt tam nepíšou a necinká mi to, tak jsem napsala, dobrou. No to jsem nedělala, to no, mě 50 lidí napsalo, dobrou. No to tak je, no. Dobrou. Jako. A potom tam taková řada. Dobrou, taky dobrou. No ne, ale tak dneska je pravda. A proto ho nemá. No ne, ale tak ono je to potřeba sdělit, že máte koncert třeba, tak, že jo. To ona neví tak to mám nic, na stránkách, ne? Ale kdo tam bude chodit na ty stránky? Řeknu na ten Facebook, ne? Asi. No jedině, kdo bude mít zájem jako o tebe. Já jsem měla www. A na tom Facebooku má kdo zájem o koho? Protože na tom Facebooku se to dozví okamžitě a tam si musím dojít. Musí tam www a já nevím, jakou máš to a to se každému nechce. A když chceš, aby to věděla široká, to, tak to tam mrskneš a už to vají vy všichni. A napíšou ti, okomentují ti to. No ještě to tak. No ale tak, ve svým podstatě ajťačka Špinarová má pravdu. Tam, jak si jde prout těch informací a když ji tam sdělíte, tak všichni, co jak si projeví zájem o ty vaše, tak jí hned dostanou tu informaci. Hmm. To tam si proto musíte dojít, jak ajťačka Špinarová říká. Byste to mohla učit? To ne. To... No takový ty starší žáky. Co? Já si myslím, že každý si na to musí přijít tak nějak sám. No. Jako...
že já jsem to chtěla se naučit, protože když jsem věděla, že jednou půjdu k vám, tady do... Tak aby už nebyla fakt za takovou trubku, takže... No, ale udělala jste ohromný pokrok. A nepadnul jste na zadek, když jsem tam... Vždyť jsem si říkal, to není ona. Když jste se přihlásila na Facebooku? Já jsem si říkal, že jste někoho pověřila, aby vás přihlásil. No to jsem měli strach jako moji známí, třeba z Boris Urbánek, který říká, nedělej ty se ze mnou, ze mě srandu, protože taky o mě ví, že já vůbec absolutně tomu nerozumím. No a já jsem říkal, dobře, já si vás vyzkouším, kdy máme zítra zkoušku? Jo, nevěřil, a já jsem mu napsala, a já jsem mu napsala, zítra v 18 hodin a do toho říká, to seš fakt ty? No, já to věřím, ale tak vy mail a tohle, to nemáte problém. Ne, ale tohle tak se to vám já nechce. Neumím. Věro, vy neumíte mail? Já neumím moc psát. Jako psát vůbec? No to vůbec, jako tak jako... No tak to by vám mail bez ničemu. Se tam někdo rozepíše, že by si na ten timeline, no. Tak... Pane, vy jste ale úplně jako in. Z vás jde hrů za chvíli. A jak se tam začne tak jako strašně, jakoby takový ahoj, co děláš, tak jsem se úplně lekla, jako... A tak ho, když je takovej jako, já mám ráda ty smajlíky. Jo. Já to úplně zbožňuju, jo, to skáče a takové různé. A teď si hledám je, čím bych jako našla toho správného smajlíka, abych vyjadřila to, co mu chci říct. Tu náladu. Jenom jsem poslala takový pejsek, jak vaří, a on říká, co vaříš? To možná diváci nevidí, já mám obsesi, děkuju ti, prosím. Že já luxuju každý den, protože jsem byl špatně kojený v mládí. Teda a... takhle si to on vysvětluje. Ne, to mi vysvětlovala moje arménská maminka, řekla, Bohužku, ty jsi blbě byl kojený a proto máš tu tendenci furt nasávat. Ty jako teda potřebuješ na to vůbec mít svinstvo, abys chtěl luxovat, nebo ty luxuješ, i když je čisto? Já luxuju, i když je čisto, ale mám rád pod těma skříněma a takhle. U mě ne, jo, ale třeba u vás nebo u vás by se no, tam... Vás, u mě není, jo, ale tam jsou ty pavučinky, tam jsou takovej ten prach. Jo, tohle, a to ty to nemáš. No, to já nemám. Já prakticky už jedu i zahradu. A kultivuju trávu, jenom ta silná vydrží. Takže a nechtěl bys jít k doktorovi, ono by to možná... Vždyť já jsem byl, už jsem to říkal mockrát, já nevím, jestli se to smí říct, tak už jsem to říkal, že mám tu diagnózu, víte, jak se tomu říká? Maniodepresivní. Ne, mám nasráno v hlavě. Jo. To se tak neříká. No dobře, ale ty bys si vlastně, kdyby si k nám mohl dojít pro ty pavučiny nebo kyrkovi, tak pro tebe to je jako dortík vlastně. Pro mě to je požité. Ne dortík, to je erotická záležitost. Jo, ty to takhle. Pavučiny. Já nevím, jestli to není trestný tohle dokonce. No zatím se pavučiny neozvaly naštěstí. Ne. Počkej, ale já myslím ten... Ale to můžeš někdy vzít i s pavoukem, víš o tom, že jo? No, ale já ty nevidíš přece, jestli ten pavouček tam už se... pavouky nemáte. Ne. Tam, kde je jenom ta pavučina. Už... Tam už není pavouka. Tam... To už a je zajetý. Myslím, že to je, víš, že to je upleté a uteče. Jako. A mě jste ale vůbec je... nic nenabídli k jídlu. Tobě. No. Tady jsou skýty, výborný. Ale... Ještě mám taky cukrovíčko. A můžu tě, ne, ale poslouchej, to mě vysvětli. To znamená, ty přijdeš. Mně si nedala cukroví vůbec. Mně si teď... zaflákla tady tím kuřecím a... No, ale co je, Bobrici, teď přišel? Já jsem chtěl jenom trošku cukrovička. Tak si dej, no. Dej, tady nemusí být nic, ale... Hlavně mi vraťte potom, prosím vás, ty víčka, jo? Protože ty už koukám se ztratili. Jo, ty hnědý, ty tvrdý. No, to si pak, to jsou zálohovaný, nebo co? Patří na ty krabičky. Ale tak... vysvětli mě to, ty dej s tím luxem, no. S tím vrajím. Uvidíš pavučinu, dejme tomu. Vzruším se. Jako, počkej! Jdeš a najednou jako... Zastavím se. Jo?
Tak to není. A říkám, sami. Vemu to touhle hubicí. Nebo tou velkou hubicí. A nebo to udělám tou tenonkou tyčinkou, aby to šlo... Jako aby to šlo díl. A jestli si to můžu dovolit představit, no. Čili ty se vzručíš touto tenonkou. To ta je hodně odvážná. Jo. Protože ta volka udělá nic. Když to ta tenonka, ten zvuk jako je úplně, ale teď na to je ujete i tvůj syn David, já to vím, my jsme se o tom bavili. Tady děláš, že jo, Davide? Na Luxi my jsme si o tom a taky jsi vzrušený, když vidíš pavouče. Tak on je mladý ještě, to je pravda. A jenom mě ještě řekni, tak ale vyznáš se v nich, že jo? Teď nám Evropská unie to kazí, sníží že ty výkony. Výkon, to jako to už není nic, jo. To jako jestli a kolik, to... kolika máš vatovej? No já mám přes 2000, že jo? To je tryskáč mezi letadly. A teď, když mi udělají 1600, hele, a pak to chtějí snižovat postupně na 800, to můžu dělat držkou. Tam v té písničce, vy tam zpíváte, takový je to jako, jako hodně sexy, jo? A, oh, okej, okay. Já už vím, která asi to bude. No, ono jich je víc, oni jsou jako... Sexy? Jich je víc? No ne, tak některý jsou jako i sprostý, jsem viděl. Jedna byla o prdeli. Tak to je samozřejmě vydržený z kontextu teďka. No, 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 kontext byl daný. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Prdel. No. To jsem vyrval z kontextu, bo se jmenuje prdel, no. No. Dobře, ale to mě teď nezajímá, to bych jako taky, ale ta druhá, a tam je takový, co si já pamatuju, dej mi ruku níž, ještě níž. To bude... No ne, tak se přestaňte smát a odpovídejte. Ten song se jmenuje Tělo. No to chápu. A ano, je tam... Jak je ten text, já mě to vypadlo? Zrovna ta vaše část, to jste teďka řekl, nebo? No, můžete to prolítnout k téhle části. Předtím je takový rozjezd jenom, ne? To mě je příjemný, že se mě dotýkáš, nebo co to tam je. Je tam, řekni mi, jak by ti bylo, kdybych byl o něco blíž a svoji ruku na tvým těle posunul o trochu níž. No, už to začíná dál. Už to začíná. Byla by si proti, zeptala se, co děláš, nebo by si na chvíli odložila svatozář a vzala by si svoji ruku. Popojela víš? Ano, to je komplikované. No tak to byl nervák, pokračujte, čo? Ne, ale já takhle bez... Ne, to je... Odložila svatozář a... No co je tam potom? Tam nějaká nabídka nebo něco? Ne, je to vlastně ve finále... Ne, je to, já vím, co to je, ale ten text je... Tohle dala svatozář. By si odložila svatozář. Popojela trochu, víš, svůj ruk na to. Je mi jedno, jak to dneska uděláš. Těším se na cokoliv mi dáš, je tam potom. Jo, tak to je jízda. Ale... Já jsem loni běhal nějaký běhy a běžel se mnou Lukáš Konečný, boxer, prostě člověk, no. A říkal, dáme si to spolu, kdo vyhraje. A já říkám, ne, já nejsem vůbec tenhle ten typ, já jako to, ne, pojď, no, dělej, a furt u mě mydlil, jo. A já, dobře, tak jo, no, tak jo. Tak jsme vyběhli a já jsem si chtěl zaběhnout svoji, prostě dát si tam jako čas, nic. Běžíme a já celou dobu běžíme vedle sebe, celou dobu. Ano. Říkám, dobrý, a i jsem si to tak v duchu říkal, to bude super, doběhnem, v objímačka, tak. Protože předtím byla sázka. Aha. Že když vyhraje on, tak mě dá jako do huby, a když vyhraju já, tak si s náma zahraje na bubny. Aha. For. No a on samozřejmě 100 metrů před cílem, boxer, že jo, prostě zdrhnul. A přidal. No a já tam dovolal jak prapor, že jo, říkám, no tak to je výtečný, no. A nastala dobrá věc, protože on říkal, výborně, jak jsem tě, to já se ozvu. A nic. Klid. A 2 měsíce říkám, tak to je v pohodě, to prostě na to zapomněl. Dobrý, nechali mě bejt.
za 2,5 měsíce, za 3. Hele, Dalibore, musíme to vyřešit, tohle. A já, Lukino, dobrý, ale hele, já ten box, jako ne, počkej, to je domluvený celý. Pondělí, říkám, no, jsou tady normálně novináři, tohle, kamera, televize. Jo. To uděláme, to bude for, to bude vtipný. To bude vtipný, no. A já říkám, tak jo, no, v oblice pěkně, pohoda, hele, jde klid, já jsem normální člověk. Jo, nejsem magor, jsem boxer, ne? No a přišlo to. A já jsem přišel přesně, já mám rád přesnost. Ano, to a se mi říkal, líbí. Jsi tady o 5 minut díl a dal mi ráno takhle do břicha, jako. Ale strašnou. A já říkám, jak to, že jsem tady o 5 minut díl. Příprava, dělej. A tam jsem měl utíct, což aha, jsem bohužel neudělal. A on říkal, tak jdem na to, dáš si s náma 2 kruhové tréninky a 3 kolečka a pohoda, jo. Já jsem neviděl, co je kruhový trénink, no, bohužel. A on, kruhový trénink, jedem! A já, tak asi budem něco dělat do kolečka. A přišlo, je tam 15 stanovišť. Ano. A přišlo dalších, já jsem byl 14 lidí jako Lukáš Konečný a dělali. Furt dělali tenhle zvuk, jo. No. Ale byli takový, tam přišlo 14 jágrů, že jo. Ano. Čau, čau. A já jsem jako tam ležel a myslel jsem si, že, jako, že si dělali fakt jako legraci. A on říkal, tak jdeme na to. Kde je ten opozdilec? A on přišel zase o minutu a dostal 2 rány, ale jako strašně do břicha. Jako. Drž, a on. Tak jo, dobře. A začal ten kruhový trénink. To je 15 stanovišť a na každém děláte něco jiného. A protože tam byla holka taková útlá, on říkal, hele, vy jste tak stejný, ona ti to bude všechno ukazovat. První stanoviště prostě dali mi do ruky jako kučinku, to kulatý. A to mělo 10 kilo. A takhle mi to dal a říkal, dej takhle ruce a chyť si to. A já. To asi nedělá srandu. No a on takhle jsem to držel a on, narovnej se! A já jsem se narovnal. Ale to nejde udržet, já jo. Vím, já to znám. A on říkal, a nahoru. Já to si pamatuju, takhle jednou zved a on, je to 35 vteřin a 25 vteřin volno. A říkal, jeď, ale, a já takhle. No, tak jsem to teda těch 35 vteřin jako nějak vydržel, pak mi to vzali, protože mi to málem upadlo. A takhle jsem koukal a on, ještě 14. A na druhém stanovišti bylo, to mi dali to samý do ruky, jako volant to drž, takhle jsem to držel. A on, narovnej se, že jak jsem to držel a toč jako, jo. A to je, to děláte takhle. A jako, fakt se to nedá jako udělat, jo. A oni furt zvali, protože ten vedle, ten před mnou dělal. Úplný vyduněnec, jako, jo. Úplný jako guma, jo. A teď jsem... na Krkovici, jo. Ale... Těch stanovišť bylo, teď já jsem viděl před sebou, to, co mě čeká za tu chvíli, tu školku. Pak byly činky, úplná klasika, že jo. Jediný, co mi šlo, že se dělali dřepy, to mi jako jediný šlo, to jim ku podivu nešlo. Jo, no oni mají takový stehna, že už se nemůžou snížit. Ne, on chtěl jako nějaký dřepy, nebo to, tak to jsem jako říkal, tak to je dobrý. To je dobrý. Další cvik, jo, a pak byly schyby. To je na těch žebřinách a tam byly takový 2 tyče, na to mě vyndali. A říkal, no, a dej to jako dolů, to tělo. A já jsem takhle dal to tělo dolů a spadl jsem takhle do těch lyží a nebyl jsem schopen. Na ty tyčky. A on, dělej, ve, sračko! Začal mě takhle řvát, jo. A já jsem se tam takhle... Ale do toho byly všude ty kamery a ty foťáky, že jo? Jo, jo? Takže já jsem jako se ještě snažil, abych jako vypadal nějak normálně. Což, jako rozumíte to? Ne, já vám rozumím, výborně. Příšerný. Jako bych tam byl. No a teď jsme to dojeli, těch 15 těch, a já, děkuju vám, jste moc hodný, a on. Řekl jsem 2 kola! A už zase, a já, to se prostě nedalo jako vytržet. Klobásu dáte si třeba? Ne. Proč ne? Nechutná mi to, vůbec mě to nezajímá. Ne? Ne. Taková dobrota je to, co? Mě většina masa vlastně nezajímá, takže já tam v nějaké oběti nejsem, no. Pozor, oni někdy tyhle ty ekologové mají to, že nejedí maso kvůli těm zvířatům, že? Tak to je můj důvod, proč já nejím maso, no. Jo. No. Mně to prostě přijde takový jako arrogantní, přijít jako jeden živočišný druh k druhému a
namrskat tam ty jatka, jako pro mě to je... No a vůči kytičkám vám to nepřijde krutý? Ne, kytičky by kytička po sezóně stejně... Kytička si kvete nejenom mě do fího kocou. Ano, protože kytička by po sezóně stejně chcípla. Ale. Jako chcípla, uschla. No musela, kdybyste se o ní starala od dnes asi domů v pětináči. Příští rok další. A dva mi udělala takový klimatičko a ona se jí pak vrátila na pole, tak ona by vykvetla. Ne, a vy přijete a fího. Ne. A ještě a zrníčka taky, z toho vymlátíte. A kytička u toho nemá takový očíčka. A víte, jaký je, když z toho taháte ty zrníčka? Ona, Ne, ona dělá, ne. Já náhodou díky těm improvizacím už jsem jako vlezla do mnoha tvorů, včetně ovoce a zeleniny, a ona dělá sně, ano. Chci k tobě do bříška. To děláte nějakou chemickou mrkev teďka. To dělá právě tu ekologickou, ne, biologickou. Když trháte jako lístky, tak ne, jim to dělá dobře, prostě oni to chtějí. A co myslíte, dobytek taky? Už to se mnou skončí. Ten má to samý, tajhle mě sekni. Ne, to je... Pozří mě, chci do tebe. No vidíte, to prase úplně, vem si mě. To je... Když jsem tady byl poprvý, tak jsem vám nic nepřinesl, protože jsem nevěděl, jak se to vyvrbí. Jak se to tady dělá taky, no. Mm. Ale jak jsem tady po druhý, tak, už tak jsem vám rovnou přinesl tady všechny svoje knížky. Jo, tady jsou, tak to jste hodné. Tady to jsou dvě dětský, jsou i s obrázkama, mýma, to jsem kreslil. Já jsem začal malovat v 5 letech a od té doby jsem se v tom moc neposunul. Ale kreslím, to jsou... To jsou pásničky pro děti a tady je taková... Okreslíte daleko líp než já. A no možná i tančím. A tady je knížka z deníku ajťáka. To je taková proza, kterou jsem napsal nedávno, taková humorná, takový humorný příhod, takový ajťácký party. A proč ajťácký? No, ono to vzniklo tak, totiž původně, že mě oslovili z jednoho časopisu si před několika lety, abych tam psal nějaký sloupek, to byl to časopis o IT, abych tam psal nějaký humorný sloupek a já jsem si myslel, to vymyslel nějaký seriál. Takže a pak jsem z toho udělal knížku. No, ale tak tady koukám, 245 Kč, docela drahá, ne? To je normální cena za knížku. Jo. To knížky stojí třeba tak od 150 do 300 korun po letrě. No to já vím, ale tak, že jo, třeba Eko, nebo tak dobře, no ale... Pavlásek by mohl být levnější první knížka, tak ten, ten papír a ta barva a ten tisk, to je stejně drahý jako u kohokoliv jinýho. Jo, Eko nebo Pavlásek. No ne, tak rozumíte, já bych u první knížky nového vydavatelství čekal trošku propagační cenu, že jo? No to, ale nikdo neví, že to je nový vydavatelství. No, vědí, a nikdo ani neví, že to je první, nikdo nečeká propagační cenu. No to by tady mělo být napsané, že to by dalo jako, tady je napsáno když, první vydání. No a když uděláte, když uděláte propagační cenu, tak se to pak nikdo nekoupí, protože v podstatě si řekne, to je podezřelé levný. A to bude rovnou výprodej, to nemůžete dát rovnou výprodej nic. Jako po mně teďka chcete, chápu, že nejsem Umberto, dobře, ale chcete po mně, abych sem rovnou dával knížky do výprodeje. Ne, to já po vás nechci. No trošku mě k tomu tlačíte. Ne, netlačím. Hele, pro mě 220, ať nežeru maximálně. Ještě, hele, já to ohnul a už to tak zůstane, no. Můžu si ji půjčit jenom za chvilku. Takhle, já vám něco ukážu. To je právě perfektní užitková knížka. Jdu, přijdu do knihkupectví, vy ne, protože vám jsem ji dal, ale... Přijdu do knihkupectví, vyberu, prohlídnu, řeknu si, to je špičkový, po pár řádcích, koupím, zaplatím 245 korun, protože mi to nedělá problém, protože vím, kolik stojí knihy, místo pár piv nebo pár vod, si koupím knihu, což asi vám nic neříká, a strčím ji do kapsy a pohodově jdu. Přijdu do tramvaje, přijdu do tramvaje, sednu si,
a pohodově si čtu, zaklapnu knížku, klopy jsou u sebe, strčím ji do kapsy a pohoda, mám perfektní čtenářský zážitek. Tak. No, ukažte, ukažte se. Kolik stojí tahle knížka? $40. $40. To je zadarmo. Samozřejmě je to kniha fotografická, no. Takže samozřejmě na jiném papíře je vázaná. $40. No? To by tahle musela stát dolar. Hele. No, já vidím, vypadá a položím. Perfektně. Vypadá perfektně, no, tak je to... Je to nebo samozřejmě... do knihovny. Tohle. Je to samozřejmě fotografická kniha. Má to samozřejmě trochu jiný rozměr, asi vázaná. Kniha. A tohle je pravej americký paperback. Pro pohodový čtenáře a ne pro rejpaly. Ty tohle míváš čas, když takový scény s těma partnerkama, že jo? Je na to nějaký recept třeba, který by si člověku, který už asi nemá ani šanci si to odžít, že bys mě zpětně poradil? Jak se třeba domluvit s tou herečkou? No to je, potom to je celý, potom to je, je to o dohodě, je to o dohodě. A co když ona by řekla, se s tebou o tom nehodlám bavit? Tak je to taky už v podstatě dohoda. Jak to domluvám? No. Řekneš, dobře, tak něco uvidíš. No právě, no. Tak to už... Ne, ale taky asi je potřeba se předtím nějak... Je potřeba se předtím posadit. A v podstatě se tak jako zeptat, jestli třeba náhodou jí třeba nevadí, když případně bych třeba dal si něco k jídlu předtím, nebo... jako vlastně... Myslíš jako, že bys jet něco, co by mohlo... Co by mohlo případně nebejt úplně katalyzátorem té milostní scény. Jako. Scény no. No a potom je druhá citlivá věc, jak se to dělá. Ono vždycky, ty, co to mají ty scény, a to znám jenom z vyprávění, říkají, že řeknou všem, ať jdou pryč, ale že jich tam stejně hodně zůstane vždycky. Vždycky jich tam zůstane tolik, že vlastně většinou mám pocit, že na ty milostní scény je ten štáb dvojnásobnej prostě. No. To jsem slyšel taky. Kolikrát přijde i majitel nemovitosti, kde se to točí prostě. A teď vlastně jako člověk žasne, kolikrát... Kolik lidí je na kolik filmu. Lidí vlastně na tom projektu je zúčastněných. No o tohle já všechno přišel, já to se takhle jenom sbírám. No to bys viděl, to je prostě, to tam je prostě kolem tebe 50 lidí a ty točíš tu milostnou scénu. No, no já vím, ale teďko třeba se to točí jednou, že jo. Pak po druhý. A ty jsi měl milostnou scénu v Šípkový růžence s medvědem přeci. Tak přece to jsem rád, že jsi to tady řekl. Já... To seš hodnej, no. Já se totiž čopním ale... s Méďou. No. No tak co se mě vyptáváš, když to musíš znát. No znám. Budeš se divit v té kožešině, byl kaskadér. Takže jste se taky dohodli, ne? Ne, on vomdlel, bo je bylo vedro. Tak on vomdlel, čili on ležel, ale já jsem se ho celkem nedotýkal. Ale, no ne, ale tak druhá věc je, tady dokonce toho máš, víš, že tady máš dvě ty partnerky. Mhm. Že jo, pak tam je ještě Aňa Geislerová. Ano. Čili tady vlastně se nabízí možnost určitýho srovnání. My tady tak nabízí, pak nabízí, podíváme, ale... Ale jako tak, takhle, na rovinu, s kterou se ti to dělalo líp. Jo, takhle. Ale to by leda blázen odpověděl přímo na takovouhle otázku. No, zkus to. Jak, pojď do toho. Jak už jsem řekl, každý člověk je originál. Ne, to jo, ale rozhodně by mě zajímalo, s kterou se ti to dělalo líp. To prostě nejde na takovouhle otázku odpovědět. Ne. Čiří s Aňou. Nebo... Ne, tak jako, to prostě je nesmysl odpovídat na takovouhle tu otázku. Jako, no nesmysl to může, ale to zajímavý, víš, ta odpověď. Já vím, jako to... Tvoje profese spočívá v tom, že teďka vydoluješ ze mě nějakou odpověď. Ne, mě to zajímá. Jako, já vím, že tě to zajímá. Neříkej, že to bylo 50-50, neblbni. Ale tak je to jasný, že tě to zajímá, protože no. Co jiného by tě zajímalo no, v podstatě. Ne. No neříkej, že to bylo 50-50, že jsi to ani nepoznal. A to by se to dělalo líp s kaskadérem nebo s medvědem? Kaskadér byl převlečený za medvěda, což jsem zjistil, až když medvěd vomdlel. No já to měl s těma holkama taky tak, no. Jo. Místo, kde podle mě se nejvíc lidi rozvádějí. Nedal jsem mě takový obchodní dům s nábytkem.
a tam teda... Jo, tam je, já, to paráda. Tam by by. Jako takhle. Já tam byl nedávno. To je jeden z nejhorších zážitků můj za poslední. Nám se stala nehoda, já byl sám tady a někdo měl přijet a já měl jít koupit lůžkoviny, prostěradlo a tak. Já to nemohl najít vůbec. No, to je... A ono se tomu už neříká prostěradlo. Tam. A teď jsem tam byl jenom mezi ženskýma, který dělal Jaruško, tohle se mi to je jako ví to. A já jsem měl plnej košík toho, a když jsem odjížděl s tím, že už se tomu neříká prostěradlo, ale nějak pokrývka na postel, tak projížděl tam ohromná cedule prostěradla. Tak zase, a teďko to jsou vzdálenosti tam. No ježišmarja, a navíc je problém, lidi se na vás zle dívají, když jste v protisměru, to jsem si taky všiml. No to taky, no. Když tlačíte košík v protisměru, tak oni jsou takový, že a asi to tu nezná. No, no. Asi neví, kde jsou tady svíčky. No. Dělá bordel. Jsou pohrdaví prostě. Pohrdaví. A pak je teda ještě lahůdka. Je to ten obchod, jak si tam koupíte tu stavebnici vlastně jenom. V podstatě no, vždycky chybí šroub. To je úplná katastrofa. No, je to ono. No, to my jsme také s Ivankou stavěli skříň jednou asi 3 dny. Než jsme z toho byli šťastní, dávali jsme si k tomu víno. že se z nás stali vlastně řemeslníci. Takový kamarádi. Kamarádi a podej mi ty závity ještě a to. No a když jsme to dodělali, jak jsme zjistili, že zadní deska, která měla asi 720 hřebíků, že ji máme v obráceně. Já přesně vím, co to je. To jsou takový ty malý potvory. No, no, no. No, no, to a my ještě... machrovali by byli pod vínem, takže... Dej mi tam prstenom, dobrý. On to ví, že jo. No pak jsme najali chlapa, ten to tam 2 dny dělal. Jako... Stál víc než ta Almara. A tam je ještě, to je další věc, ale tam vzniká ještě jeden problém. Nedej bože, že tu skříň jakoby na začátku to špatně sešroubujete, když ji rozendáte, tak už to nikdy není ta skříň. Na to nikdy. Ona už je pak taková. Ne, ale... Jo, ona je rozvolněná. A první vele průser je ten výkres. No to je blbý, no. Tam to začíná tím, že tam jako první obrázek, taková ta sada, kterou jste si měl koupit, na kterou jste zapomněl. Vždycky 1, 2, 3 jako komiks. Jo, takhle, jo, jo. A já vůbec nevím, co to znamená, protože já nemám vůbec takovýto prostorový vidění. Ivanka taky ne, a teď my děláme, kde je sever? Jako, to je takhle, jako, a teď já si musím ten předmět dát taky tak. Teď mě napadla věc, že kdybych byl podnikavej a byl třeba právník, tak hned naproti tomu obchodnímu domu bych si pronajal takový 5 metrů čtverečních a udělal bych takovou rozvodovou buňku. Že hned by lidi šli za čerstva. Za čerstva vyřídit. Jo, že by tam mohlo být nastaveništi, taková budka pro dvojice. No, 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 no. Co si už chtějí dát pokoj. Práce je dost, to vás těší asi oba, ne? To je skvělý, že jo? To je skvělý. To řekne každý, že jo? No. No a tak, když máte volníčko, Matěj, jako úplný, co vy si dáte? No tak... Já když mám volno, záleží na ročním období. No, no. Dobře. Že když je... Zima. Když je zima, tak většinou jsem doma. Čili jste doma, ale já myslel, co doma děláte? Jako, jestli třeba sedíte, čekáte na jaro, nebo... Jako, jak se bavíte právě, když je třeba zima, jste doma sám, a teď co tam? Jako, nebo... No právě, že já dělám úplně cokoliv, co člověka napadne, jako no. A co vás tak... Stalo se něco, že vás to napadlo v opakovaně? Třeba dát si pivo, nebo já nevím. To je strašně intimní, ale tak samozřejmě chodím... Jo, pardon, to je strašně intimní. No, protože to já se to úplně stydím říct, já totiž nedělám vlastně skoro nic, když jsem doma. No, ale i to nic, to intimní nic, jde popsat, že si tak intimně sedíte v křesle, koukáte před sebe a Ježíš, čekáte... Ne, no tak... Já ho nedu si, tak si tady kecám a vy jako kámoška nám do toho lezete. Nebo my si tady jako chlapi povídáme, jak se bavíme, když je zima, no. No tak třeba si pustím... Já nevím, jestli to můžu...
No tak... Dobře, tak dám, vem si třeba pivo. No. Ubalím si tabák. Tabák. A pustím si třeba nějaký pěkný pornofilm. Vy jste založením sportovec vlastně. A to je, víte co, to je nádherný večer, to mě vůbec nevím. Já blbec zoufalej doma. Si tak zahádkuju někdy večer. A vy, Krištofe? Vy zavoláte Matějovi, co dělá, ne? Většinou jo, no. Na co by si tak jako, když jste si sám, bez kámošky a bez dětí, a tak si jako můžete spočinout? Tak já většinou, když už někam nevyrazím, tak jsem taky doma, no. Jo. Na to vám něco, Krištofe, řeknu, to většina lidí. No a dobře, tak, a jste doma a... No a tak budem zůstat pivo. Pustím si nějaký pěkný film. Jo. A pak si zavoláte Matějovi a řeknete, já už jsem to viděl, tak si to zítra prohodím. A víte už, jestli to bude chlapeček nebo holčička? No já to vím. Vy to víte? Já to vím. Ví to i přítelkyně moje a i vlastně jakoby lidi z našeho okolí. Vy jste si to nechali říct? No, já si myslím, že to je fajn. A proč? Fajn. Abych se nestaral, co je včera, co je zítra, abych to nechal? No jo, jenomže to je to první dítě. To je takový to, já jsem fakt úplně posedlej, no. Že já fakt na to furt myslím, mluvím k tomu břichu, rozumíte, to je... No a připravujete se vy sám nějak? Jakože, že budu ráno vstávat a před zrcadlem si říkat, budeš dobrý otec. To ne, ale tak umíte... Ne, já si myslím, že ono se jako připravit na to nedá. Jako ale dá se může... trošku. Jo? Přebalování třeba. Jo, takhle, no, to... ale já si myslím, že to bude v pohodě. Já dokážu jako sbírat i potom pejskovi tyho vínka. Hele... A přitom po cizím to nevezmu, takže si myslím, že to bude dost podobné. Já bych to srovnávání s tím pejskem dal stranou. Ne, to zní blbě, já jsem to tak nemyslel. Ne, nezní to blbě, ale je to takový, že jo. Ne, že to je ten první krok, se říká vždycky v těch příručkách moderního muže, mladýho. Co? No, jakože chcete dítě, pořiďte si nejdřív psa, abyste věděli, co to je ta zodpovědnost. No to jste si koupil nějakou blbou příručku. No a když jsem si to přečetl, tak od té doby už to nečtu radši. A tak ale pejska nějak... máte, koukám. Pejska mám. Jsem byl sám v tu dobu ještě, opuštěnej hodně. No a tak já bych si to s váma trošku vyzkoušel tady. Aha, budu aportovat. Ne, já mám tadyhle miminko. Že bychom si to vyzkoušeli, jak vám to půjde. A tady mám někde v oblečky. Je, tak tohle je holčička. Jo, je. Tak jí dáme čepičku nejdřív. Aha. Podíváme se, jestli vám to už trošku jde. Máme. Tady máme ponožtičky, to bývá velká zábava. A ono taky, taky... No pozor, to byste jí promáč, kdyby to bylo normálně. Myslete na to, že to je jako dítě. Ale ono je to takový kluský, tohleto. Ne, tohle je guma. No právě. Vaše miminko asi nebude tak odolný. Čili musíte jako trénovat, jako kdyby to bylo vaše. Tak jo. Jako noha líbelí. No jo, to máme tady ponožky. No tak hele. To vypadá, dopoledne bude čepička a večer ponožtičky. Tak. No tak, tak ten šéf, jo, musí být na prostředek. Podržte mi a jí to trošku. Jste jí to narval, čověče, no, na hlavu. Ne, to, tak. No takhle, to kdybyste udělal pak tý pravý, tak jí skalpujete to. Teď ponožky hezky, aha, dáme malý. Tak, jak ona se bude jmenovat? No, víte, co se stalo? Ne. My jsme to normálně nikde jako neříkali, někdo se to dozvěděl. A já od té doby o tom jako nechci vlastně moc mluvit. Jo. Protože někteří jako počkejte, lidé... Počkejte, natáhněte jí to, jo. Aha. Tak, hezky. To a to jsou pěkný ponožky. To jsou erár nějak, nebo... Ne, to jsou po mých dětech. Ale je. No? To můžeš dát celou, že jo? Tak. Opatrně. Jemně. Neměla by to mít přes obličeje, jako. No, ta je šia, jdám tady. Jak je tady zima, tak je trochu stuhla. Je stuhla.
Tak. No a vy jste šikovné. A víte, že to jsem nedělal ještě nikdy? Že vlastně i takovouhle plínku mám. Nebojte, toho si užijete, no. Ale vy už to umíte i zapnout, všechno, no tak... Já jsem to odvodil vlastně z toho, jo. Co tady je, jo. No. Teď bude takovej těžší moment. Tak to má na týden, tuhle tu plínku. Teď tohle, to bývá horší. Ale ono je tohle trošku velký, tak zkusíme nejdřív tohle. Děkuji, no to bude... A to je zase trošku menší, ne? No, to, ono se to vytáhne, to je elastický. To máte taky po klucích? No a... Tak. Ano. A teď to nosej pejsci. No, a no. To musíte na ní mluvit, ale trošku. Ona bude... No. No ne ťuťuňu, mluvit něco. No, když budete furt dělat ťuťuňu, tak ona v 18 bude dělat ťuťuňu. A budete jí mít doma celý život no, potom. No a podívejte. No. Ťuťuňu, no. Halí belí, nebo co se dneska říká? No. Dneska se asi repuje nebo něco. To není jako jednoduchý tohleto. A to trošku není, stahuje. Není, a to je gumový, to uvidíte potom. Tak, hodná. Sedni. No jo, tak. Ten pes to nebyla dobrá volba, ale. Tak je hodná. Tak je hodná teď na místo. Ale to je... No, a může cokoliv teď. No tak tohle je výborný. No a teď ještě tohle zkuste na závěr. Ačkoliv to je škoda, to je, ale to je teď, když jsme tady takový... Ne, to je hezký, takhle. Taková... Víte, že to bude pěkný asi. Taková kusovka. Ještě ji můžeme takhle zachrastit. No, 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 no. Co to dělá, strejda? Taky jsi dělal talk show. Ano. Jak se ti to líbilo dělat talk show? Docela mě to bavilo, můžu říct. Vy jste dělal takový na střeše? Na střeše to bylo hodně vysoko. No, to je dobrý na hosta. Takhle, my jsme doháněli vlastně to prostředí jakoby tím, že ten moderátor byl jako, že jsem to byl já, tak se aspoň bylo na co koukat tam. Jo, jo, jo. Že to byl krásný výhled, Praha. Jo, jo, panorama prostě. Panoramata tam byly, no. Kohák, svatý výhled. Ono hlavně tak vlastně byly ty panoramata, občas maličko jsme tam byli. Ne, ale bavilo tě to? Bavilo mě to, jo. Ano. Bylo to dobrý, protože jsem se tomu nemusel věnovat moc. No, prosím tě. Jenom jsem přišel, pokecal jsem s těmi jako lidma. Jako, jako ty tady asi, jako no. Já tady. A pak jsem našel. Jo, já jsem si všiml v zákulisí, že by tady jedete jako v čokoládě, já žádnou nemám ještě. Takhle. Ano. Ester má plnou kapsu. Dobrot. Ale je jako... Nedá. Ne, ta nedá. Dokonce Arisa se... Ne. Nedá. Ta je v tom úplně... To je závislost nějaká. A mě řekla během rozhovoru, jestli bych mohl být tak laskav a mohl to dojíst, že jí to jako lezlo na nervy, že jsem to před ní jet. Ale přineste Jakubovi čokoládu. No, ale... Rychle. No a co s tou reklamou? To tě baví pořád? Ale jo, jo? Baví. Ty to vždycky trošku upravíš. Já mu co? To sám dám. Ukaž. Co to je? Chceš celou? Podívám se, co to je. Tak tuhle nejím. No jo. No jo. Výborný, zatleskejte mu, prosím. Co ode mě potřebujete? Tak? No já bych potřeboval, aby jste si vlezli do té bedny. Dobrý den, super. Jakože vy si budete přede mnou sdělovat, že jsem kretén? Si upravte tón. Víme, jak se drží pámo. Já už vidím, jak říkají lidi, viděl si Krause, jak se maže hovnem v té sauně. Tak takhle jsem nenaletěl asi 20 let.